Nazdar. Vidíme se. Ahoj, Báro. Ahoj. Počkej, mě to nešlo, já jsem tady lítala po bytě, proč to nejde? Toho, z čeho jsme měli úplně největší strach, tak se přesně stalo, takže je vidět, že to, čeho se bojí, tak to si přitáhne. Takže ahoj, těším, všechny zdravím. Ahoj všichni, teďko jsme tady komplet, každopádně začínáme premiérovou hodinu bez frází, kde vás vítáme. Chystáme se dělat i další rozhovory s osobnostma nejenom sportu a na dnešek máme milý hosta, kterým je Bára Strýcová. Samozřejmě všichni víte, wimbledonská vítězka v deblu, bronzová z olympiády v Riu a několikanásobná vítězka Fed Cupu mimo jiné. Takže Báro, ještě jednou oficiálně vítej. Děkuji za pozvání. To jsme rádi. Jak se máš? Jak si držíš optimismus v téhle době? Hele, takhle, ze začátku to bylo pro mě takový dobrý, protože to cestování a celkově ten stres toho tenisu byl, že jsem přijela domů z Ameriky, bylo takový těžký se dostat z té Ameriky, ale tak jsem si řekla, ježiš, dobrý, tak aspoň budu doma konečně a to. A s postupem času je to na bednu. Jako... Myslím to tak, že vlastně já jsem člověk, který potřebuje pořád pohyb, že jo, a jsem taková, jakože ráda potkávám lidi a to najednou jako není, tak jsem si musela jako vytvořit plán, vytvořit si takové jako, jako rutinu a věci maličkosti, ale jako každý den něco mít a jako ten daný čas, tu danou dobu prostě to udělat, jinak bych jako se zbláznila. A co děláš z těch věcí, které máš ráda? Hele, cvičím, protože jako pohyb pro mě znamená vlastně jako život a já se potřebuji hejbat každý den v podstatě, nebo se jako spotit. Tím pádem jsem začala cvičit doma, ze začátku to bylo takový zvláštní, tady skákala jsem klokany a burpees a takovýhle věci, ale zase říkám, že jsem si našla nějaké jako věci na internetu, to mě hrozně pomáhá, že dělám jako jiný věci zase, než prostě bouchám do míče nebo běhám ze strany na stranu, ale začalo mě to hrozně bavit, takže každý den tak hodinu a půl něco dělám doma. Bezva. Máme tady velkou spoustu otázek, ke kterým hned přijdeme, ale já využiju tyhletý chviličky nebo možnosti toho, že se můžu zeptat na něco první, co mě zajímá. Jestli jsi vůbec nikdy přemýšlela nad tím, že samozřejmě všichni o tobě říkají, že jsi obrovský bojovník, že jsi na kurtu rváč, že dovedeš jít přes bolest, ale já, protože za prvý spolu se známe asi 30 let a vaší rodinu si dovolím říct, že znám dobře, tak jestli jsi se někdy... zamýšlela nad tím, že vlastně vy to máte trošku jako rodový, když to vemu od baby, který je 92 let a skoro každý den jezdí 20 kilometrů na kole a sice trošku špatně slyší, ale což je nebezpečnější pro ty auta než pro baby a táta vlastně tak, jak už si vyprávěla, ho to zavolalo v dole a přestože mu nedávali žádnou šanci, tak vstal a sportoval. A máma, která je lehce nebo spíš víc hyperaktivní a přestože přijedeš ve dvě ráno vodníkač, tak je tě schopná navadit tři jídla, ty dvě tašky vyprat a ráno je to v komínkách složený ve skříni. Takže jestli jsi se někdy zamýšlela nad tím, že samozřejmě máš tam nějakou genetickou predispozici a samozřejmě vzorec chování a jestli jsi nad tím přemýšlela, když prostě tě nebylo hej, nebo jestli tě to pozbuzovalo. Myslíš, jako, že ta rodina nebo ten sport mě pozbuzoval? Ne, jestli právě v těch určitých chvílích, kdy ti nebylo úplně do zpěvu, tak jestli tyhle ty věci, jestli se uvědomovala a pomáhlo tě to? To, co mám z té rodiny mý, jako ty geny a tak, já mám ještě ségru, která je úplně jako stejná, ta jako, když si nejde dál běhat, tak je vlastně špatný den a nebo aby nevymyslela nějaký výlet někam se hejbat, tak prostě ten den jako neexistuje. Takže tahle ta věc má pozitiva i jako negativa. Samozřejmě ten sport nebo ten pohyb, ať to máme v té naší rodině, mě vždycky pomáhal k tomu se vlastně zvednout jako z těch sraček, protože když prostě člověk je dole, tak mě vždycky nejvíc pomáhá se jako jít proběhnout nebo i
projít nebo jít prostě dělat nějaký jiný sport. A jelikož to máme v rodině, ten sport tam prostě je a vždycky bude, tak mě to pomáhalo prostě v tomhle, když jsem se necítila úplně dobře. A zase na druhou stranu, my jsme lidi, nebo moje rodina je taková, že neumíme jako relaxovat, jo? Nebo jako neumíme si jako sednout a popovídat si všichni v pohodě u stolu. To jako nejde, my se překřikujeme a tohle a tamto, pak se neslyšíme, pak někdo neslyší, tak jak to, že neslyšíš, jo? Takže to vás v rodině neslyší. Ale můj otec je v podstatě... To je jeho slovo, jako cože a nerozumím. Takže my už jsme vlastně jako na to alergický, že jo, jako já se ségrou a s mámou, máma samozřejmě nejvíc. Takže z toho, když řekne co nebo nerozumím, vznikne vlastně hádka. Takže se zase všichni pohádáme, proč nerozumíš. Takže vlastně jsme taková rodina, že bez toho sportu neumíme bejt, ale zase na druhou stranu neumíme ani odpočívat. Okay. A můžu si jako sednout a popovídat si. My jako ty věci jako vyřešíme i nějaký složitý tohle, ale jako jinak než asi normální rodiny, který by si normálně k tomu sedli, popovídali si v klídku a tohle. za upřímnou odpověď. Přejdeme na otázky, které byly položené ať už jakýmkoliv kanálem. Máme tady otázku od Terry Merx-Bauerová. Báro, co pro vás má větší cenu? Grand Slamový titul anebo zlatá olympijská medaile? A bonusová otázka. Moc se mi váš příběh bez frází líbil. Nenapadlo vás napsat vlastní knihu? Mám vás moc ráda a přeji hodně zdraví a úspěchů. Oh, děkuju, Teresko. Je první otázka. Otázka, jo, protože pro nás jako tenisty samozřejmě vyhrát ten Grand Slam je úplně jako nejvíc ze všeho, ale já, každý to má úplně jinak jako tenista, jak bere olympiádu. A já jsem člověk, který rád jako reprezentuje a pro mě ta olympiáda je v podstatě úplně na stejný úrovni, jako je ten Grand Slam. A takže takhle bych to asi jako zhodnotila. Samozřejmě, buďme upřímní, za ten Grand Slam dostáváme i dobrý peníze, takže jako tak to, tam je ten bonus toho, že dostaneme za to i prostě, že se s tím jako vyděláme. Ale zase, když se vyhraje ta olympiáda a dostaneš tu placku na ten krk, tak je to něco, co je jednou za 4 roky a je to nepopsatelný, co jako cítíš na tom stupínku, i když já jsem měla bronzovou s Luckou Šafářovou, bylo to za debla, tak já ti nedokážu popsat ty pocity, co jsem měla tam, když jsem tam stála a viděla jsem tu vlajku jet nahoru při té naší hymně. To je prostě, tohle zase při tom Grand Slamu prostě není. No. Ono možná, já nevím, jestli to máš takhle vůbec mentálně nastavený, jestli vůbec jakoby ve svý hlavě to máš, co je vejš, jako ono je to možná vedle sebe, ne? Ale to tak je úplně vedle sebe a každý, jak říká, má něco a já jsem, pro mě je oboje hrozně jako nejvíc, co jde, ale jak říkám, každý to má úplně jinak a někdo třeba bere prostě ten Grand Slam jako víc než tu olympiádu, ale já to mám úplně stejně. A taky vlastně, jestli možná, což tady je taky myšlený, nebo to tam vidím pod Prahově, že vlastně, když hraješ za olympiádu nebo za Fed Cup, vždycky tu... Tak reprezentuješ svoji zem. Pro ten svůj národ, jako. Ano, a to je prostě neskutečný. A ty víš prostě, že ten národ, ať už jsem to zažila v tom Fed Cupu a několik takových zápasů, prostě tě žene tak dopředu, že ten pocit, který tam máš na tom kurtě, na tom Grand Slamu, není ani není takovej, jako při tom, když něco reprezentuješ, no, jako svoji zemi, což je neskutečný. A bonusová otázka. Moc se mi váš příběh bez frází líbil. Nenapadlo vás napsat vlastní knihu? To je dobrá otázka, protože já už jsem dostala asi 4 nabídky napsat vlastní knihu, ale popravdě říkám, že já sama se na to absolutně necítím. Uh-huh. A když bych už psala nějakou knihu, tak bych asi nepsala autobiografii. Já bych třeba ráda napsala nějaký třeba jenom pocity, které jsem třeba měla před nějakým zápasem, nebo nějaký momenty v té mý kariéře, který jsem zvládla nějakým způsobem, s čím jsem se prala. A o tom bych třeba chtěla psát, ale nějakou svoji tu autobiografii to asi ne. Na to se fakt necítím. OK, bezva. Tak, máme tady další otázku od Tamary Hašový. Ano.
Dobrý den, Báro. Asi teď budete dostávat dost otázek na podobná témata, proto bych se ráda zeptala na něco originálního. Co mě ale zároveň fakt zajímá, a to, nakolik si necháváte vyplétat raketu. A tak, jestli vám nevadí při hře na antuce nízké ponožky. Mně totiž nevyhovuje, jak se mi pod ně při skluzech dostává antuka. To jsou super otázky. Takže první, teď se asi budou všichni smát, kteří tomu trošičku jako rozumí tomu výpletu a to. Já hraju s raketou, která má jako hlavu velkou, která má 105 cm hlavu a má 16-15 tun, což znamená, že ty oka jsou ohromně veliký. S tím nehraje v podstatě nikdo. A můžeš to nám, jakoby dobře, to je super pro profíky, a můžeš trošku pro nás, pro lajky, to trošku... No takhle, protože já vám říkám, že já... Ty struny, které jsou v té raketě, jsou od sebe hodně. Jako od sebe jsou, jakože tam jsou velikánský voka. Protože čím ta struna je jako hřitší, tím víc to letí. Takže já hraju s raketou, kterou nehraje na tůře nikdo. Hrál jsem naposledy to dvoubridge a ty oka jsou opravdu jako 16, 16 a 15 takhle vedle sebe. Což znamená, že ty čtverečky jsou opravdu veliký. Proto já pletu na kila 36, 36. Když tohle řeknu v podstatě komukoliv nějakému stringrovi na turnajích, tak na mě nejdřív jako kouká, jestli se jako nedělám srandu, protože já v tom mám ještě jako, že musím ty uzle přitáhnout. A to je na dlouhý povídání. Prostě je to taková specifická raketa, kde já to musím ještě utáhnout před tím uzlem víc jako 2 kila. No moji trenéři si to vždycky musí jako napsat notičky, než tam vždycky odvesou ty rakety, aby jim to všechno řekli, protože já pak jako cítím to docela dost, no. Takže jako je to složitý s mojíma raketama, ale já moje rakety miluju. OK, OK. No tak mimochodem. Ještě... Wilson. Wilson, jasně, jasně, moje rakety Wilson. Tady a ještě ty ponožky, počkej. A ponožky, tak jak to teda... Jak... No to je jako super otázka v tom, že samozřejmě záleží na jaký antuce se hraje, ale většinou je to vlastně jedno, čím je hrubší, tak ty kamínky tam lítají samozřejmě víc, ale třeba když se hrajeme na French Open, tak tam ta antuka je krásně taková jako mouka, taková jemňonka, ale jde to pořád vlastně do těch ponožek nebo do těch bot. Tím pádem bych doporučovala si vzít jako vyšší ponožky, no. I když to nebude možná vypadat úplně hezky, ale zase vám to nebude dřít achilovky. To je právě jakoby taková ta sportovní, takový to sportovní klišan, není důležitý, jak hraju, ale jak vypadám. Jo, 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 to vždycky říkám, ale nevadí, jsem hrála, ale vypadala si líp. No. Ale čekala si se šíleně. Tady máme další otázku od Štětec 72. No. Když se na kurtu rozčuluješ, pomáhá ti to, nebo tě to sráží dolů? Díky a přeji hlavně zdraví. Takže takhle. Samozřejmě, jelikož ty mě znáš, takže jsem velmi emotivní člověk a já ukazuju emoce, ať jsou pozitivní. Emoce ven. Emoce ven. Jsou prostě ven. A když jsem byla samozřejmě mladší, menší, tak mě to jenom škodilo. Jako mě to vlastně v podstatě v ničem nepomáhalo, protože já jsem se válela na kurtě a lámala jsem rakety, ty lámu ještě i někdy teď. Ale s postupem času samozřejmě se snažíš nějakým způsobem to jako zlepšit a já mám i svýho psychologa, se kterým na tom pořád pracuju a ty momenty na tom turnaji nebo v tom zápase jsou prostě složitý a někdy je hrozně těžký podle toho, jak se cítíš v hlavě emočně a jak jsi unavený, prostě to vzít tak, aby tě to neovlivňovalo. Já potřebuju ty emoce jako dostat ze sebe ven, ale musí být jako nějak to vybalancovaný, protože jinak v tom tenise to jde všechno tak strašně rychle, že tě to může utéct jako 3 gemy, že ani nevíš. Takže si myslím, že se lepším, ale mám momenty, kdy třeba to nezvládnu. No. Mm-hmm. Já protože si dovolím říct, že tě znám dobře, tak si tak vím, že se to jakoby velice vyvinulo. Dokázala by si jako přiblížit tím, že prostě jak ty to potřebuješ, jak to dobře popsala, že to potřebuješ dát ven a jak se naučila jakoby tu energii nebo ty emoce kanalizovat a jak techniky k tomu třeba používáš?
Jo, tak já když jsem třeba na turnaji, tak samozřejmě často je pro mě důležitá jako meditace. Nemusí to být meditace jako na půl hodiny, ale je to třeba na 10 minut a jsou to různé cvičení, že třeba jenom si uvědomuješ svůj dech a i cvičíš jako různě s dechem a různý nádech a výdechy a to jsou třeba věci, které mě pomáhají i na tom kurtě. A pak jsou i věci, které třeba si dáš nějaký bod, si najdeš třeba na tom kurtě a na ten se soustředíš, když třeba cítíš, že to na tebe jde, protože to už jako víš, že jo, v nějaký ten moment, nebo když je stresová situace, když je třeba 5-5 a máš breakball ve třetím setu a teď, ježišmarja, ruce máš 50-kilový a co teď, tak jako se snažíš jako soustředit na ten bod, aby ta myšlenka vlastně v té hlavě nebyla furt, teď to musím udělat, ale aby si se soustředil vlastně na sekundu jenom na něco jiného a prostě ten dech a výdech je pro mě ten základ, no a toho já se držím a snažím se to jako aplikovat nejvíc v těch zápasech, ale není to jako, trénuješ tenis, trénuješ kondici, ale ta hlava je prostě v tom taky strašně důležitá a kor u mě, takže to je taky jakoby trénink, takže s tím já se ne peru, ale snažím se to taky trénovat, no. Ale samozřejmě říkám, že to není vůbec jednoduchý, kor ta hlava, to je furt takový to, jak tam máš to druhý já, no, a nemusíš a to je dobrý a tohle, ale není to dobrý, no. A když ti prostě jakoby nikdy máš něco, jakoby, co by si dokázala poradit podobným typům, jako když tě to jako fakt ještě i teďko přepadne a prostě potřebuješ úplně, tak do... Jo, tak samozřejmě ono je taky důležitý, že to klidně můžeš jako říct, nebo můžeš zakřičet, ale nemusíš třeba zakřičet prostý slovo, já ho zakřičím, ale prostě tu emoci jako... A to energii, ne, prostým slovem. Co? Že to má lepší energii s tím zprostě. Jo, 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 přesně. Že to není ono, když řeknu do kytičky, tak to není úplně ono. Kytička! Jo, kytička to úplně stejně nevyletí. Ale to se sebe prostě jako dostaneš, ale v ten moment si musíš uvědomit, ok, tak je to země, ale hned musíš být zpátky, jako hned s tou hlavou jako si jako vydechnout a hned prostě bejt tam, kde potřebuješ bejt a teďka, ok, tak jedeme dál, teďka se soustředím na ten return a třeba mít různý rutiny, jo, jak si třeba stoupnout na ten den nebo se kouknout na raketu a mít tam prostě ty záchytné body, které tě vlastně tu hlavu dostanou úplně pryč z té negace. Jo. Mm-hmm. Je pro mě i důležitý jako nebejt až moc úplně jako nabušená, pozitivní, jako, tak jako v pohodě, protože ono ti to taky zaprvé bere strašně moc energie, ať to pozitivní, i to negativní, takže je důležitý, když hraješ dlouhý zápas, to mít jako tak vyvážený, no. Jako bylo v čerty nejsou žerty, hlavně nemyslet. Jo, to je nejtěžší, ale to je nejtěžší. To je nejtěžší věc, hlavně nemyslet. Ale povedlo se mi to jednou a to bylo minulý rok na Wimbledonu. OK, ve finále. Ne, celý 14 dnů. Celý 14 dní si nemyslela. No, a jako já už jsem to říkala asi několikrát, možná v nějakých rozhovorech, ale je to pocit, který já jsem tam vlastně přiletěla z turnaje, ve kterým jsem skračovala první kolo a říkám si, OK, tak to je jako dobrý, moc ta příprava jako nebyla skvělá a tohle. Tak za prvý jsem nic neočekávala a za druhý já jsem vlastně neměla strach z obav. Jo? Mm-hmm. Že vlastně je akceptovala ty obavy a vlastně jsem se těšila na ty výzvy, které mě čekaly jako každý den a tam byl opravdu každý den zápas, ne-li dva, single, double. Mm-hmm. A já jsem se jako měla strašně ráda, jo, v ten moment, v těch 14 dnech a mě bylo jako hrozně hezky, no, a možná se tomuhle říká být v nějaký zóně, jo, nebo tohle, ale já jsem byla prostě sama v sebe hrozně spokojená a hrozně silná. Ale ne, že bych to nějak túrovala do toho, prostě jsem, já nevím, jak jsem se k tomu dostala, ale povedlo se mi to. Okay. Ale to taky bylo tím, že jsem byla na místě, který od malička miluju, respektuju ho a je to pro mě taková meka prostě tenisu, ten Wimbledon, a je to pro mě vším a vždycky jsem tam měla hezký vzpomínky, ať už od juniorů, prostě jsem tam zahrála skvělý zápasy, takže možná proto taky jsem se dokázala navodit do hlavy takovou, jako takovýhle věci. Aha, je vidět, že tohle téma, tady nám potom píšou spousta dotazů, je vidět, že
to téma lidi zajímá. Možná ještě bychom mohli doplnit o tom, že zřejmě tohle to není jenom jednorázová věc, ale ten i ten mentální trénink, tak jako ten fyzický, je dlouhodobá věc, asi každodenní. Takže tam máš nějaký rutiny a je to nějaký dlouhodobý proces. Jo, tak samozřejmě, já mám svýho psychologa přes 5 let už skoro a je to ten nejdůležitější proces a nejvíc, nejdýl trvající a nejtěžší proces pro mě teda. Protože na té hlavě se dá vlastně pracovat pořád a jako každý den od rána do večera samozřejmě, já jsem taky netrpělivý člověk, takže to jsou různý cvičení, jo. Třeba stojíš ve frontě na nákup, tak si stoupneš do té nejdelší fronty, abys to cvičil, jo. Nebo prostě stojíš v zácpě v autě, tak jako neboucháš do volantu, jeďte, jeďte, ale prostě se snažíš to v sobě jako ne udusit, ale prostě nějakým způsobem to jako stlačit. Ale já říkám, že mám momenty, kdy to prostě nejde, kdy jsem jako nepříčetná a tohle, ale když už si jako ten člověk to uvědomí tohle, což já si jako uvědomím, tak u toho už je, že na tom jako pracuješ. No, ale jak říkám, na té hlavě se dá pracovat strašně moc a vlastně neustále pořád. OK. A ještě teda je takový poddotaz. Jaký máš rituály? Jako myslíš v té hlavě, nebo jako... Terisový rituály. Terisový. Mm-hmm. Hele, mám rituály, tak samozřejmě mám rozcvičku takovou, která musí být v podstatě pořád stejná, když jdu na zápas. Vždycky musím mít sluchátka v uších, i když to třeba tam nemusí hrát muzika, ale mám to jako tak, aby na mě moc nikdo nemluvil. A, a rituály mám takový, že si vždycky musím připravit věci ten večer před zápasem, nikdy se nepřipravuju ráno. Ale musím říct, že jsem dřív měla víc těch rituálů. Aha. A jsem od toho jako odstoupila, protože ty rituály tě taky můžou úplně sebrat. A najednou si řekneš, ty bláho, tak tamhle ta holka je v mý sprše a teďka tam nepůjdu a bude to špatný a já kvůli tomu prohraju. Víš, a to tě pak jako tak sežere, že si říkáš, tak já jsem úplnej magor, tak to jako vůbec ne takhle. Takže mám jenom takových jako 3-4 důležitý, který jako dodržuju, ale jinak se snažím je nemít. Protože mě to taky pomáhá, být taková jako volnější v tom, no. OK. Máme tady další otázku od Tina Half. Zda v dětství jste se věnovala pouze tenisu, nebo jste dělala i nějaký jiný sport? Tak Tino, já jsem do svých 12 let ještě krasobruslila. A to bylo pro mě, ten sport je doteďka hrozně jako krásný a chtěla bych se k tomu tak nějak zase vrátit a znovu to obnovit. Ale ve 12 jsem se rozhodla, že budu dělat tenis a bylo to moje rozhodnutí, nikdo to za mě nerozhodl, žádný máma s tátou mě do toho netlačili, ale prostě vyhrál tenis. Takže kraso bylo do těch 12 a skákala jsem nějaký axly a tohle, ale jinak nějaký velký věci, piruety jsem taky dělala, ale jinak nic. Co nejlepšího jsi skočila? Nevím, asi tak možná jednou dvojitýho. Ale ona totiž bruslila moje ségra a já jsem si tak vzpomněla na video jedno, kde se jí to... Já taky z Německa. Z Německa. To bylo taky výborné. Jeli jsme se ségrou do Německa na nějaký, ani ne závody, ale my jsme tam s dědou vyhráli aspoň jako hodně v tombole, takže to bylo dobrý, ale ségře se to tak strašně nepovedlo. No ale tam mě k tomu přivedla, takže jsme jezdili od 5 hodin ráno, jsme vždycky byli na stadionu a tam jsme jako bruslili a tak, no. Tak ségra. Tomíky tě nikdo vezme. To ne. Další. Tomík Karásek. Baru, jak dlouho ještě plánujete hrát tenis? Doufám, že ještě velmi dlouho. To je otázka, která se objevuje samozřejmě víckrát s tím i u některých, s tím, co budeš dělat potom, nebo jestli plánuješ něco dělat potom. No, to je strašně taková otázka, na kterou já sama sobě neumím odpovědět, protože je situace, jaká je. Je to prostě těžký, nám ruší turnaje a zrušili nám teďka celou antukovou sezónu. Teďka se jedná o tom, jestli nezrušejí i travnatou sezónu. Takže my sami nevíme, kdy budeme mít tu tenisovou sezónu zase jako v běhu. Tím pádem, co já asi vím, je, že skončit tím, že mě to přerušil vir, to se mi nechce. Takže já hrát dál budu a jak dlouho, sama nevím.
Okay. Ale nevím, jak bych to rozvedla. To stačí, tak jako teďko, myslím si, že i v tomhle období je to zcela logický. A ať budu vědět, tak asi já si myslím, že to ucítím, jestli vlastně chci hrát třeba další rok, nebo další dva, nebo vůbec. Prostě to se uvidí, až se začne. A už jsi uvažovala, co by si dělala třeba potom? Honí se ti nějaké myšlenky v hlavě? Hele, honí se mi spousta myšlenek v hlavě, ale je to takový, vlastně to bych mohla tamto, jako mě by strašně bavilo mít různý, někdo zvoní, ne, nevím. Mě by třeba strašně bavilo mít podcast, jo. Ale nejenom s sportovcema, ale s různýma jako jinýma lidma i mimo sport, a to by mě teda jako fakt bavilo, si tak jako normálně povídat, nebo prostě dělat něco s jídlem a tak různě, no. Mám spoustu myšlenek, ale to je jako, nevím, tak si s tím jako hraju, co přijde, to přijde, nějak se k tomu nějak dopracuju. Ale takhle, u tenisu bych jako chtěla zůstat, protože tenis prostě je můj život a dal mi toho strašně moc a nechtěla bych jako ho úplně jako odstřihnout, to vůbec. Ok. Simona Svobodová, teď to sice není aktuální, ale moc ráda bych věděla, teď tomu nerozumím, jak to tady myslí, i když jako neznalec, který byl na různých turnajích, ale ne na Grand Slamu, jak to probíhá? Jsem v roli diváka, chci se jít podívat na vás a na ostatní třeba na Wimbledon. Slyšela jsem o vstupence, která vás pustí do areálu. Kde ji koupit, kolik stojí? Děkuji. Takže popravdě já v tomhle taky do tohohle moc úplně nevidím, ale co vím je, že jsou lidi, kteří tu vstupenku na ní stojí třeba dva dny a i stanujou. To je jako u toho Wimbledonu, tam je to prostě takový, že mají obrovitánský jako parkoviště, který je udělaný z golfového hřiště a tam si lidé, třeba 3000 lidí udělá stany a víkend, když začne ten Wimbledon v pondělí, tak tam stanují a čekají v podstatě na ty lístky. Ale samozřejmě asi jdou koupit i na internetu, protože ty lepší, asi to jsou prostě takový, který se dostaneš jenom na ty základní kurty, ale na ty jako je centrák, jednička, a tak to se asi dá koupit na internetu. A znamená to, že jakoby ty fanoušci se dostanou jako i k těm hráčům? Wimbledon je v tomhle strašně specifický to, že ty kurty jsou na sebe strašně namačkaný, takže tam je takováhle ulička, což pro nás tenisty je hrozně těžký, to je vidíme periferně, jak se míhají ty lidé. Ale, takže jako se dostaneš k tomu kurtu, že třeba toho hráče vidíš, jako třeba na 10 metrů ho vidíš, jo. Takhle asi jako nejblíže se k tomu hráči dá dostat. Jinak ho asi jako potkáš na nejvýš to, když na ten kurt jde s tím eskortem. Samozřejmě ty lidé ho nemůžou jako otravovat, tam jsou jako kolem nás, jsou takový jako policajti, aby nám dávali jako space projít těma lidma, ale jinak to je asi tak celý, no. Tam je to hrozně tak jako hlídaný. Ok. Třeba krátký turnaj na to, aby lidé jako viděli ty hráče zblízka a jako bylo to takový jako intimnější, tak to je třeba Řím. Jo. Tak si můžeme ale počkat, no. Bob 25S. Jsi kamarádka s ostatními českými tenistkami? Jo, myslím, že my jsme kamarádi, žádný problém tam nemáme, jak všichni by si mysleli, že se nedokážeme ani pozdravit, nebo že mezi náma je nějaká nenávist, to vůbec ne. A jsme úplně v pohodě kamarádky. Jo, asi možná tak jako v normálním životě s někým, jestli člověk blíž, s někým přesně, tam je vzdálenost. Jestli blíž, s někým trošičku máte distanc, ale prostě se respektujeme a žádný problém jako mezi náma nemáme. A musím taky jako říct, že to není prostě jednoduchý být celý rok na těch turnajích a my se potkáváme jako denodenně, ale po celém světě, jo. Takže někdy prostě, a nemyslím teďka ty české hráčky, ale jako jiný lidi z jiných zemí, prostě nechceš vidět, protože vidíš po každý den, buď na kurtě, nebo v rozcvičovně, nebo na jídle, nebo je potkáš i někdy večer v nějaký restauraci, která uví, že je dobrá, tak tam jdeš, aby se dobře jako najet. Takže někdy prostě ty lidi ani nechceš vidět a nemáš na ně náladu, ale to neznamená, že jako je tam nějaká nenávist. Asi tam taky trošku tomu tým vztahům pak pomohl Fed Cup, ne? Kdy vlastně jste všichni na jedné lodi a plujete jedným směrem, ne? Jo, samozřejmě my
jako myslím si, že se umíme strašně jako semknout v tom Fed Cupu, že jsme jako jeden a jeden tým a prostě jdeme si za tím, co chceme, a to je to vítězství, a i ten Petr prostě v nás to dokáže jako vyvolat, takže a taky proto asi máme takový úspěchy, jaký máme, protože jako ten tlak je jako enormní, jo. To je fakt jako neskutečný, když pak hraješ před celou O2 arenou a hraješ rozhodující bod a prostě tam to tlačíš všim a ty lidi prostě to chtějí od tebe a ta tíha toho, že jim to chceš jako dát, je šílená. Takže tohle si myslím, že jsme v tom jako fakt dobrý, no. A co třeba, jakoby, když necháš nakouknout pod pokličku vedení Petra Pály, co pro vás vlastně Petr Pála a samozřejmě celý realizační tým, jakoby, jak vás třeba dávají dohromady, jako co používají, ať už je to, že jdete někam na dobrý jídlo, nebo děláte nějaké věci. Tak samozřejmě ten týden do toho víkendu je vždycky takovej, že mezi sebou trénujeme, Petr dělá ty tréninky, jak kdo by potřeboval, kdo by s kým chtěl hrát, nebo co, s kým budeme hrát jako soupeř, a kdo je podobnej těm soupeřkám, takže dobře umí poskládat ty tréninky a samozřejmě vždycky večer jdeme jako celá grupa, celý ten tým, nás je jako celkem dost, na nějaký dobrý jídla, dobrou restauraci si vždycky vybereme a hrajeme různý takový jakoby hry. Je to takový všechno hrozně na pohodu a jak už se jako... Jaký hry? Různý, to nechceš věčet. Jsme jako Člověče nezlob se. Hry, třeba Člověče nezlob se, byl prší. Ale to je to takový prostě všechno na pohodu a nějak jako, že by tam bylo ježišmarja, teďka už bude v ten pátek. Samozřejmě tam nervozita tam je, ale jak už se všichni známe, tak víme, jak jako reagujeme a je to prostě v klidu, no. Aha. A potom, když se třeba něco podaří nebo tak, tak je součástí tenisek silný čtvrtý set. Co? Myslím jako oslava. Jo, tak. Hele, to je taky, to záleží, jaká, takhle, já to umím, já ten čtvrtý set mám nejsilnější, jo. K tomu jsi vyhrála všechny Grand Slamy. V tom jsem normálně vítěz těch Grand Slamů. A úplně nejvíc, jako tam jsem to úplně skolila, nejvíc to je ten poslední Fed Cup samozřejmě, tam jsem to oslavila úplně jako ne to. Ale jako za všechny. Za všechny. Za všechny, ale ta oslava je hrozně důležitá, víš, protože když něco se tě podaří, nebo se nám to podaří v tom týmu, tak si zasloužíš to jako prostě oslavit a nepřemýšlíš, ježiš, jak to bude vypadat nebo nebude. Prostě i ta party, kterou vždycky jako uspořádáme, tak je jako bombastická, no. Já si myslím, že to je určitě důležitý, nejenom kvůli tomu, že člověk potřebuje ty emoce jakoby dát ven, ale i kvůli tomu, že když to pořádně oslaví, tak se vlastně chce opakovat stejný moment. Přesně tak to je a pak na to vzpomínáš a říkáš si, ježiš, ta oslava to bylo a ten zápas, pamatuješ si a znova to v tobě jako nabudí takový to, já to chci znova, já chci ten pocit znova mít, já chci být na tom kurtě a pak si vlastně dát toho vítězního panáka, že jo, vlastně se k tomu jako vyburcuješ a snažíš se ten výkon zopakovat. A hlavně potom je ten tým vlastně z té energie, z těch zážitků, nejenom z té oslavy, ale i z té oslavy žije, že jo. Samo přesně tak, no. A když samozřejmě se vyhrává všechno, tak ta oslava je pak neuvěřitelná, ale z tohohle pak jako žijeme a proto možná se nám taky dařilo v tom Fed Cupu tak, jak se nám dařilo, no. Oslavili. Co připraváš, Báro? Prosím? Co při oslavách nejradši piješ? Hele, já mám ráda jako asi tvrdší alkohol, ale... Jak tvrdý? Jako vědku mám moc ráda, jo. Koho? Jakože předtím jsem pila tak nějak všechno. Jo. A to bylo dobrý. Tam jsem měla jeden moment jako na záchodě, kdybych jako to nerada komentovala, ale zase mi to nastartovalo, že jsem začala pít teda tu jednu věc. A jo. To mě pomáhá jakože mít jenom tu jednu věc, no. Takže kola je takovej prostě... Takže prostě panáky. Držák, no. Panáky, prostě panáky. Ok. Dáme další otázečku. Od Ifa Svobodová. Mám otázku. Jak to děláte, že jste čím dál úspěšnější a vypadáte čím dál líp? Může za to dřina a láska? Ať se vám daří na všech frontách a jste ráda na světě.
Děkuju moc, Ivo. Za prvý nevím, jestli k tomu jako je dobrá ta dřina, ale ta spíš mě jako tak jako srážďuje, ale co k tomu pomáhá je asi, že jsem šťastná doma a že jsem si našla asi v tom tenise a tak jako v tom životě jako chuť nebo lásku k tomu takovou nějakou, která mě naplňuje a naplňuje mě hrát, naplňuje mě sportovat a možná proto se vám zdá, že jsem taková, jaká jsem. Já nevím. Jo, to je dobrý. Tady od nějakých našich krajanů Olina Benková. Jako Plzeňáků myslíš? No, myslím si, že jo, jako Plzeňáci nějaký jsou tady. Nějaký Plzeňáci jsou tady. Takže, Barčo, jezdíte, když můžete, do té naší Plzně? Jezdím tam, protože tam mám svoji rodinu, ale jezdím tam asi, jezdím tam málo, asi bych měla víc, protože mám tam babičku, dědy a samozřejmě svoji celou rodinu, ale je to prostě obtížný v tom, že jak cestuju, tak já taky někdy chci být jako ve svém domově a v té svý ulitě, takže jezdím tam, ale ne tak asi, jak bych měla. Jaký máš v Plzni nejradši místa? Hele, mám ráda parkán. A máš radši filtr nebo nefiltr? Prosím? Máš radši filtr nebo nefiltr? Filtr. Ale já nejsem úplně jako takovej pivář. Každopádně, jaký mám ráda místa, tak první místo je to Slávie, jmenuje se. A to je, tam jsem vyrůstala, tam jsem se naučila hrát tenis. Tam jsem strávila moje dětství s Andrejkou, se svojí sestřenicí, s Julčou. Musíš říct Andrejkou Hlaváčku. Novou, Jančou Rybovou, mojí sestřenicí a s nima jsem tam trávila dětství a v podstatě jsem tam žila. Po škole jsem tam žila, byli jsme tam do 7 a to byl můj druhý domov, takže to je místo, na který vždycky ráda vzpomínám a vždycky tam jakoby jdu, protože to ve mně vyvolá jako neuvěřitelné vzpomínky. No. Mm-hmm. A my jsme tam slavili spoustu jako narozenin a spoustu věcí, které se v naší rodině staly, takže je to místo, které je pro mě kouzelný. OK. Tady je vlastně taková podobná otázka k tomu. Petr Staroch se ptá, ahoj, rád bych se zeptal, co českýho ti nejvíc chybí, když jsi delší dobu v zahraničí? Ty jo, tak to je, vím přesně, a to je chleba. Jo, chleba mi chybí dost a prostě mi chybí celkově jako ta česká kuchyně, protože já miluju českou kuchyni a když jsem dlouho v zahraničí, tak to je asi věc, na kterou dost často myslím, jako třeba prostě udělat si jako řízek, to sice není český, ale prostě doma, když mi ho udělá máma, tak pro mě víc. Takže asi jídlo a tak celkově mě asi pak i chybí jako být v tom svém, v té své posteli a takové věci, no. Mhm. Vaříš? Hele, zkouším vařit, baví mě vaření, miluju jídlo, miluju se o to zajímat, ale prostě mi to často jako nejde. Ale myslím si, že už vím, jaký je problém, protože když mám jako nějaký recept, tak já ho ráda jako ty ingredience nahrazuju těma lepšíma, tím ve smyslu jako, když tam je napsaný cukr, tak tam dám med, jo? Takže asi prostě se to vždycky jako často nespojí, no tak vždycky to nevíde. Třeba včera jsem dělala čokoládový koláč a jako s tvarohem, ale zapomněla jsem ten tvaroh odkapat, viď? No, tak se mi to prostě jako vůbec neudělalo a nešlo co jíst. Ale udělala jsem z toho kuličky a namazala jsem mi čokoládu a teď se mi zmrazily, tak uvidím. Takže ve vaření máš velký prostor na sebezlepšení se. Velmi. A přitom moje ségra s mojí mámou umí neskutečně vařit. A mě by i napadlo to udělat jako kuchařku s něma. Jo? To by bylo úžasný. Ale já prostě nejsem úplně v tom dobrá. Ale já bych chtěla, já to naučím. OK, fajn, dobrý. Další otázka je z tvýho klubu Be Fan Club. Ano. Která z tvých trofejí pro tebe asi nejvíc znamená a máš s ní spojené nejhezčí vzpomínky? To je jako dohromady, jako. Takže která nejvíc znamená a zároveň s ní máš nejhezčí vzpomínky? Ty jo, těch trofejí, ty bláho, nejvíc, co pro mě znamená. Tak nejvíc, nemůžu říct jednu. Jedna z těch, který pro mě nejvíc znamená, je můj první titul v singlu a to bylo v Linci.
To je tlej, na který, protože se předtím jsem prostě na tom nebyla úplně nejlíp psychicky a jela jsem tam úplně taková jako down a ten turnaj jsem vyhrála a to bylo pro mě jako moment, který fakt jsem byla jako na sebe pyšná a často na něj myslím, protože vyhrát svůj první, já vlastně jako melu, to byl druhý. První byl v Quebecu, sorry. Ale ten v tom Linci prostě byl pro mě hrozně takovej důležitý. A samozřejmě další trofej, která je tále po mý levici v krabici, a to je z Wimbledonu. A vyhráli jsme debla a já jsem v ten moment vlastně vyhrála wimbledonskýho debla, potom jsem se stala světovou jedničkou, takže v ten moment se staly strašně jako velký věci. A který jsem vůbec nevěděla, jak v ten moment jako mám pobrat, jo, a takže to byla až postupem času jsem si to všechno uvědomila, ale těch trofejí, každou trofej, jako já si vážím a vždycky za nějakou tou nebo za tou trofejí je příběh a nějakým způsobem jsem se k tomu dopracovala, nebo něco se stalo během toho turnaje, takže já si každý ty trofej se vážím, ale nejvíc to asi tyhle dvě. A jenom když se zeptám... Ta trofej pro mě ještě je pro mě, když jsem se stala jako světovou jedničkou v juniorech a předávali mi to a byla jsem na stage se Serenou, s Hewittem a prostě mi to tam předávají a stala jsem se světovou jedničkou v juniorech a teďka ten tlak tam na tebe, já teď musím v těch seniorech, ale ten moment byl pro mě taky jako velký. Aha. A pamatuješ se jako moment, věřím, že ano, jako který ti rozsekal, že jsi byla rozsekaná úplně nejvíc na ven, že jsi to jako pustila prostě, že samozřejmě ono kolikrát to vnitřní prožívání je vždycky různá, spoustu vlastně toho lidí jakoby nevidí, co se děje jako v tom sportovci uvnitř, ale takový to, kdy prostě tě to úplně přemůže, teďko myslím v tom dobrým, že úplně jsi to pustila, pamatuješ se, jakoby, že prostě jsi řvala dojetím na celý jo, svět. Pamatuju a bylo to v roce 2018, kdy já jsem se rozhodla, že bude můj Fed Cup ve finále poslední. A zase někdo zvoní, tady někdo furt soura, přitom jako co to je? Nevím. A v sobotu jsme nastupovali na první zápas. Já jsem hrála první zápas proti Kenin. A samozřejmě tam je vždycky jako nástup všech toho týmu a oni tě představujou a pak za každý ten tým se hraje jako hymna. No a když hráli tu naší hymnu, tak já jsem věděla, že to je prostě pro mě jako poslední Fed Cup a v ten moment a já jsem to nemohla udržet, ale prostě já jsem hrvala jako tu, já jsem úplně vzlikala, co jako ale jako dojetím, jako tím, co jsem prožila v tom Fed Cupu, co jsem jako zažila s těma holkama, s tím Petrem a jaký zápasy a ty lidi. A já jsem prostě za 3 minuty pak musela jít hrát zápasy. A já říkám, tak já se z toho dostanu teď, to není možný. Já si takhle klepali ruce, já jsem byla úplně jako dojetím vyčerpaná, ale pak jsem nakonec vyhrála ten zápas po 3 hodinách 7-6 ve třetím, ale to byl moment, který prostě je pro mě jako wow. Tady byl fantastický. Fantastický. To bylo hezký. Normálně cítím, přestože to není v té míře, ale cítím jako přenesenou úplně tu emoci, kterou bych předat. No a již konečně je úplně nějak jako video, protože já bych se chtěla, nebo viděla jsem jedno asi 10-sekundový, ale prostě fakt tady ta emoce byla pro mě jako to, že to, co jsem všechno jako tam dokázala a co jsem zažila s těma lidma kolem. Jo. To bylo fakt. Já normálně cítím, že jsi dojatá teďko, jestli se nemýlím. No. Ne, vy jste zlatý. Báro, já bych tě za tým bez frází, můžeš dát do toho do kamery, já bych tě za tým bez frází a nejenom věřím za něj, za všechny fanoušky, kterým si dělala, děláš neskutečnou radost, tak bychom tě chtěli k zítřejším narozeninám popřát hodně zdraví, štěstí, lásky a ať nám a sobě děláš nadále tenisem velkou radost. Ježíš, ty jste zlatý, já vám strašně děkuju, vy jste fakt úžasný, tým celý bez frází a ty Kájo taky, to je nádherná, děkuju, děkuju, děkuju moc. Z radostí. Já ji takhle odezdám jenom. Z radostí. Takže to bylo jaký malý překvapení. Ježíš, to bylo krásný, já říkám, to tady furt zvoní.
V době karantény, no. Jasně. Potom tady máme pár dalších otázek, samozřejmě logických. Žižková Veronika se ptá, co říkáte na přesun termínu Roland Garros? Jak velký problém bude vracet se z betonu na Antuku během tak krátké chvíle? Tak jestli se budeme vracet z betonu na Antuku, to ještě nikdo neví. Samozřejmě teď je to tak, že to tak asi bude, ale tohle se všechno může změnit. Ale to rozhodnutí, co udělalo Roland Garros způsobem, jakým to udělalo, že přesunuli ten French Open bez toho, aby komukoliv to řekli, mi přijde jako špatný move, ale prostě tak to udělali. Každopádně ono bude hrozně těžký nasoukat ty turnaje do posledních možná 3-4 měsíců té sezony, protože samozřejmě víme, že French Open je jeden z našich 4 Grand Slamů a chceme, aby se to uskutečnilo, ale jestli to tak bude, tak si na to prostě budeme, pro každýho to bude úplně stejný a myslím si, že nejsme úplně na tom tak špatně, že by nám to nějakým způsobem mělo uškodit nebo takhle, jo, protože samozřejmě hrajeme Indian Wells, když se hrálo Indian Wells Miami, pak se šlo taky na Antuku, takže pak jsme zase letěli na trávu, jo, takže ty přesuny těch povrchů, na to jsme zvyklí a že to teďka bude tak, jak to bude, prostě ta situace to jinak jako nejde to jinak udělat, no. Já taková jenom doplňující otázka. Jenom prostě samozřejmě teďko jsme celý svět tam, kde jsme, jakoby. Jaký, protože vy to máte samozřejmě jiný než u těch kolektivních sportů, vy se jako organizujete sami. Jak vám chodí jako informace od WTA nebo vůbec od těch jakoby střešních organizací o tom vývoji, jako jak oni s váma komunikují, nebo jak to je? Ale my máme svoje jako lidi, kteří komunikují s náma jako s hráčema a samozřejmě my tu informaci dostáváme jako první a jako, nemůžeme se k tomu nějak ještě jako vyjadřovat, protože to samozřejmě víme dřív než ty novináři. Každopádně to je ale WTA a ITF je úplně jiná asociace, my komunikujeme, my jsme prostě jakoby pod VTA, takže my máme lidi, kteří nám prostě pošlou buď zprávu nebo e-mail, většinou jsou to samozřejmě e-maily, anebo nám i zavolají a sdělujou nám ty informace, a jako co bude, že se chystá tenhle ten meeting, že budou mít jakoby player representative meetingy a takovýhle, jednat o tomhle a jaký jsou pravidla, takže většinou vždycky třeba na konci roku nám pošlou e-mail s novejma pravidlama a takhle, no, jako jinak ne. A nebo na turnajích taky ještě, což je povinný, to jsou meetingy, které máme a tam se právě jako jedná o to, co je novýho, co by mohlo jinak, jak by jsme mohli udělat na nějakých turnajích nějaké jiné věci. A možná je logická otázka, který nám tady chodí ve sporu spoustu, už je to po několikátý, takže dáme tady prostor lidem online. Jestli přesunem olympiády na rok 2021 se tvoje vůle účastnit tohohle podniku mění nebo nemění nebo nevíš? Tak i si myslím, že jsem člověk, který jako vůli má, ale ta olympiáda, když bychom mluvili ještě jako v minulosti, že byl takový pro mě jako držák, že jsem byla hodně namotivovaná na to. A tím, že se zrušila a přesunula se na rok 2021, se trošku jako věci změnily, ale nezměnily se v tom, že bych já nějaký rozhodnutí už věděla, že tu olympiádu třeba hrát nebudu, nebo prostě, že už vím, že to tak bude. Já sama nevím, já už jsem to říkala na začátku, já uvidím, až začneme tu nějakou tu sezonu, nějak dohrajeme, nebo když se začne nějaký turnaj. A podle toho já samozřejmě ucítím, jestli třeba mám do toho chuť jít znova, nebo jestli vůbec na to jako tu energii a sílu znova se jako do toho dostávat a namotivovat se na tu olympiádu. Olympiáda je, jak říkám, pro mě jako na stejný úrovni jako Grand Slam, takže ta motivace je obrovská, ale teďka vám na to jako úplně nemůžu odpovědět, no. Je za prvý hrozně brzo a za druhý, kdo ví, jak se to vyvine celý. Přesně. Bůh ví, jestli vůbec budeme letos hrát, že jo, jako to ví Bůh a já sama nevím, no. Bezva. Jana Janurová tady má dvě otázky. Jaké tři silné stránky na sobě oceňuješ
jak na profesionální sportovci, ale také jako na člověku? To já nemám takhle ráda vůbec o sobě mluvit. To. Myslím si, že jsem člověk, který se jako nevzdává, který je bojovnej. Myslím si, že jsem, nevím, že dokážu být přímá asi i. A to je tak. No. Určitě, co na srdci, to na jazyku. No, to mám, ale samozřejmě jako... Má to v obě ty stránky. Přesně, no, a je důležité jako vědět, kdy říct to, co si fakt jako myslíš, a myslím si, že jako s tím, jak stárnu, tak už jsem si uvědomila, že někdy je dobrý jako mlčet, protože mlčení je jako... Proto má člověk dvě uši a jednu pusu, je to tak? Ano, přesně. Přesně tak. Což není můj případ, samozřejmě, ale... Myslím, že jsem teda dochvilný člověk. Okay. Pak je tady ještě jedna otázka. Jakého singlového zápasu si v kariéře nejvíc ceníš? Singlového zápasu? Nejvíc si cením... Ty jednoho, to je hrozně těžký, jo, ale když bych měla teda teďka jako takhle vybrat, tak by to bylo asi čtvrtfinále proti Johanně Kontě v Wimbledonu v minulý rok, protože... Pro mě samozřejmě na tom kurtě centrálním nehraješ každý den a pro mě to bylo asi po třetí, co jsem tam hrála, takže ten moment, kdy jsem tam vstoupila, tak to bylo jako, jsem tady, jsem dechala, že jo, a hnedka za 5 minut bylo 1-4, ale tak jsem se z toho jako vrkala, cítila jsem, že furt, i když prohrávám, jako na ní nějakým způsobem jako mám, jako, že to je malý rozdíl a ten zápas jsem vyhrála ve 2 setech nakonec. A to bylo pro mě vítězství, který jako pro mě znamená hodně. Moc, no. A samozřejmě bylo vítězství, který mě dostalo do semifinále jako Wimbledonu, který jsem pak prohrála se Serenou Williams, ale prostě to bylo prostě jako jedno z těch nejvíc. OK. Tým Bára.cz se ptá, kteří trenéři tě v kariéře opravdu významně posunuli dál a čím každý konkrétně? Já měla to štěstí, že já každýho trenéra, kterýho jsem měla, mě nějakým způsobem posunul. Jo? A já tady jako nebudu jmenovat, protože jich bylo jako docela dost, ale samozřejmě komu já nejvíc vděčím úplně bylo, to jmenuje se Karel Rubáš a by to člověk, kterýho jsem měla možná od svých 9-10 let, byl to koneční trenér, nebo je to koneční trenér, kterýho jsem měla do nějakých 18-19 a který mě v podstatě naučil se hejbat, který mě naučil atletiku, který mě naučil se běhat, jo. Který mě naučil pracovat se svým tělem bez toho, abych zvedala nějaký činky a myslím si, že tu průpravu, kterou on mě dal, mě strašně pomohla do toho i způsobem, jakým se hejbu a... Jak vydržím na kurtě, samozřejmě se to musí doplňovat a všechno, jo, ale to byl člověk, který mě dal ty základy a ty byly ty nejdůležitější, takže bych to asi takhle shrnula, ale jinak tenisoví trenéři mě každý dal nějakým způsobem něco a za každého toho trenéra jsem vděčná, protože mě naučili něco a nějakým způsobem mě i posunuli někam. OK. Potom jsou tady otázky, jako které nám tady běhají. Jestli by si mladým teniskám doporučila jít hrát tenis do Ameriky na univerzitu? Samozřejmě bych doporučila, kdy určitě proč ne. Já si myslím, že v té Americe na té univerzitě hrát je dobrý a bylo tam i spousta hráčů, kteří z té univerzity se dostali buď na ATP nebo na WTA a ta kariéra se jim povedla jako třeba John Isner, který taky byl na univerzitě, takže bych klidně to doporučovala a vůbec nic na tom není špatného. Mám spoustu kamarádů, kteří jsou v Americe na univerzitě a je to úžasný. Naučíte se anglicky, budete hrát, máte tam super tréninky a jsou tam i super trenéři. OK. Další otázka. Co a ty tvoje tajvanská prťačka? Jako, já vím, protože vidím trošku pod pokličku, tak bych rád ještě trošku jako otevřela, protože vy jste z jiného těsta. To těsto je opravdu takový v té východní filozofii Ying a Yang, takže ve finále to udělá vlastně úplně homogenní celek. Takže jestli
nechala by si nahlídnout trošku do tohohle. No, přesně jak říkáš, my jsme totálně úplně jiný osobnosti. No. Ona je, samozřejmě je to Asiatka, takže z toho to i tak jako vychází, že ty Asiati jsou takový jako introvertní a moc jako se neprojevujou a jsou spíš jako takový, že se stydějí a tak. To je přesně jako Suwei, ale když pak jsem s ní já sama, buď na tom kurtě nebo i mimo, tak ona je jako trošku jiná, je taková otevřenější, je srandovní a to, ale my si na tom kurtě jako rozumíme ve smyslu, že prostě jí dáš, nebo ne úkol, ale prostě jí řekneš daný plán a ona je tak šikovná, tak talentovaná, tak ten tenis umí, že ho prostě dodržuje a na tom kurtě si prostě rozumíme i mimo, jo, protože je to zvláštní, ale ten vztah máme prostě super. Ale je to prostě strašná sranda. O tom není pochyba, je to v tom minimálně v těch výsledkách je to jakoby, je to vidět, takže tak. Protože se nám nachyluje, je neuvěřitelné, že hodinku máme skoro, tak dáme poslední dvě otázky. A tady ještě s tou Paťačkou si povídáte anglicky, ano, povídáme si anglicky a tak no. A tak. A já bych to tady završil jakoby tak příjemně. Ono je to samozřejmě, tohle je hrozně těžký a některé ty momenty jako za celou tu kariéru je hrozně jako obtížný si pamatovat. Jo. Ale jestli si pamatuješ nějaký moment jako vyloženě na tom tenisovém kurtu, kde prostě tě něco rozesmálo, jako vyloženě jako rozesmálo. Jestli si pamatuješ nějaký takový moment, jako který byl výrazný, nebo jestli jich bylo víc, nebo... Hele, samozřejmě... Ty se smála i sama sobě? Jo, právě. Takže já jsem, bylo to, myslím, někde v létě na nějaký antuce a byl hrozně vypjatý zápas a já už úplně to tůrovala, jo, prostě emoce a blbý emoce, pak dobrý a tohle. A já už jsem pak jako se tak jako vynadala a pak jsem se koukla na toho trenéra a začala jsem se jako úplně hystericky smát sama sobě, co já tam jako předvádím, že to je prostě šílený, že vlastně hrozně chci a vlastně to nejde a úplně jsem si začala, tak já jsem jako magor a začala jsem sama sobě se smát, co tam předvádím. Ale jako mě to tak pomohlo se uvolnit, jo, že pak to bylo mnohem lepší a tak to jako ze mě spadlo a začalo to jako jít líp a už to jako nedrhlo tak strašně. Takže jako ten momenty tam jsou takový, že se někdy sama sobě směju čas.